Tak jo, tak ukaž. Tady mám. A chceš si ji nadojít pro sebe? Hele. Tak jo, tak dojít. To tě napěněný, Mikuláši? Ne. Ne, moc ne? Já bych chtěla ještě. Jo? Já taky, prosím. Tak jo. No dobře, a chcete od Berana pak taky? Jo. To mě pěkně chutná. To říkám. A kde by se asi tak vzalo mlíko od Berana, děcka? Myslíte, že Beran taky vyrábí mlíko pro svý jehňata? Ne, no tak vidíte. Já jsem nevypiju asi celý. Ne? Tak to dej tady Krišpínovi. Ještě. Ještě jo. Taky. Hele, tak teče to tady z tohohle, tady z toho to teče a musíš to tady nahoře mášnout tak chytře, aby ti to mlíko nenateklo zpátky nahoru, ale vyteklo touhle malou dírkou dolů. Jo? Tak zkus schválně. A jaký budu dojít, jo. No, jaká na tebe zbyde? Dáš mi to do. Já bych chtěla stýdlet, jo. Co chceš dolů? No takhle, já to. Ale dosáhneš, tak chyť si to, chyť si to. A když se to vlastně jakoby zmáčkne špatně, bolí to ty ovce, když jako... To Vlastně víš, že jo, asi jo, no. Ten Mikuláši teď trošku jako ničí, jo, ale to nevadí. Pro jednou, oni už mají konec sezóny. Mě to asi nejde. Asi ti to nejde, viď? Hele, tak já to zmáčknu, takhle, nahoře ti to zaškrtím a zkus to zmáčknout teď, jo? Co máte? Zakope. Takhle to čapne. Já vím. Musíme ho poprosit znova. Ještě pořád. Ještě jednou ukázat. Jsem teda taky se. Bude? Když naučí tady, že jo? Zahladíme že máme rádi. Že chceme uvidit. A kdo to zmáčkne? Nechceš, dobře.